Můžu? Jak se loupe líči? Všichni se na to ptají, ale my na to máme jednoduchou odpověď. Protože tu dneska máme jednoho odborníka na loupání líči, Petra Líčku. Dobrý den, dobrý den. Vážení přátelé, líči, kdybyste to někdo nevěděli, je plod ze stále zeleného stromu, který dorůstá délky 20 až 60 metrů, to se ještě doučíte, má naslečna. A má plody, které jsou asi veliké. Vypadá to jako jahoda a když si na to šáhnete, tak je to jako ze sádry. Taky ta slupka jako není o nic méně jako jiná než ta sádrová. Podložím si teda a začnu loupat. No, tak tu skořáku? No, to se začne mi tady ukazuje, že já tam nic není, že jo, ale já jsem neprýt. Pojďte blíž s tou kamerou, přímo mi na ty ruky, ať to vidíte, jak to vypadá, je to nádherné. Tak a teďka, přátelé, když je to dokonale oloupané, nabídneme paní redaktorce, protože já znám, jak to chutná a ona si to zkusí dát. No, prosím, tak prosím. A jak vlastně takové líčí chutná? Kombinace několika ovocí. Co budete divit, já jsem na to odborník, já jsem to ještě nikdy nejde. Stop. Ne, použitelné.